Spark Party se vrací. Akce rockového magazínu Spark Festival šílenství proběhne v sobotu 5.10. v klubu Rokáč v Jablunkovi. Vystoupí Exorcifobie, Alia Tempora, Arou, Sebastian a Vidžemr. Ti oslaví 25 let na scéně. Večerem provede Joker a bude i masakrální sadomaso horor divadlo. Předprodej na smsticket.cz. Pište si. Sobota 5.10. Rokáč Jablunkov. Zdar!